točíme, lidi, já jsem Aleš, vítám vás u dnešního videa, ve kterém budeme opět zkoušet nějaký další nadupanej a drsnej sport. Dneska jsem se rozhodl, že si vyzkoušíme nějaký základy a možná i trošičku pokročilejší techniky MMA. Rozhodl jsem se, že oslovím Dominika Luxe, který přijede, proto to tady už pomalinku uklízím, no a potom na to nějak vlítnem a zkusíme, co ze mě vytříská. Hnedka jak to uklidím, tak se budu muset jít podívat na Google, protože Google ví všechno nejlíp. Jak se tak nejlíp oblíct na pořádný MMA trénink? Jdem se na to podívat. OK, jdeme na to. Google, MMA. Jasný. No, tak to by mě teda zajímalo, kde všechny tyhle věci seženu. Každopádně, jdem se oblíct a jdeme na to. Tak co, myslíš, že je jako dobrý MMA? Myslím, že rozjedem to? Na start úplně šílený. Ty šílený, jo, něco se ti nelíbí, jo? Zahoď úplně do prdele. Tady tu mumii ti rozvážem, na tým, na co máš ty fixy. Ty. No já jsem viděl hodně lidí na fotkách, že mají tetování, víš, tak jestli se je potřeba nějak pomalovat nebo tak. Tak to nepotřebujeme. Tohle si batal kde ty, vole? Jsi našel to jsem kde? Si teď tam Já chápu, že si u těch asi zbohnic, protože tak vypadáš, ale tohle z toho potřebovat taky nebudem. Ty vole, píče, to budu muset rozmotávat 2 hodiny. Jediný, co tady máš dobře, co je, jsou docela ty holení chrániče a ty kraťasy. Deska, pes. Jo, konečně, takže jako začal, jako začal. Počkej, jsem si sundat. A jo, tohle z toho chcípnu, promiň. A víš, co to vůbec bylo? Nevím, mě to připomíná prasátko, takový ty, co se dávají doprostřed stolu s tím jabkem, tak to, mě to připomíná. To koukáš úplně na jiný seriál, kamaráde, to MMA vůbec není. Není to MMA? Není to MMA. Tak povídej, hele, začátečník, do srandy lidi, mě to docela bavilo, jako. Jsem rád, že si nemusím potetovat, ale ještě si půjdu umyt, ksicht než začnem. Vítám tě tady, díky, jsem rád, že mě protáhneš dnešním úžasným tréninkem, který bude normální lidi. Každopádně chtěl jsem vám naznačit, že asi jako, když chcete začínat s MMA, tak nepotřebujete dělat kraviny, asi jaký vám teda opravdu stačí základ. Vlastně úplně klasicky, ještě co tady, prosím tě, kde jsi vzal tohle? To si půjdu omejt, neboj. A kde jsi to viděl? To... já nevím. To je největší joke tohle. Vlastně to bylo v nějakém filmu. Bujakaf nebo něco takového. Bujakaša. Bujakaša. OK. Takže v prvořadě, co ti vlastně bude stačit na klasický první MMA trénink, jsou určitě základní jakoby potřeby. A to jsou kraťasy bez nějakých kapes. A kam si dám ruce teďka? Na co to potřebuješ někam dodat ruce, když je potřebuješ před ksi. Tam mám ty načá. OK, tak to bude složitější, než jsme si mysleli. Takže kraťasy bez kapes, 100% potřeba, aby se vám nezachytil palec a nějakým způsobem se si neublížili. Holení chrániče, protože když se učíte kopat, tak si potřebujete chránit holeně. Ještě by se hodili ti chrániče na kolena, ty bohužel nemáme, ani to nechci vidět, co bys tam radši namotal. Bandáže ti ukážeme, jakým způsobem se správně mají motat. Pak budeme potřebovat místo těle z těch pytlovek, tyhle to nevím, to si vzal ještě za komunistu. Každopádně tyhle z ty MMA rukavice. Tohle z toho nejsou sice tréninkový MMA rukavice, jsou to rovnou profesionální, ale ty vypadáš jako těžký profík, takže si myslím, že na startě to absolutně stačí, takže jinak. Co se týče na trénink MMA, první vlastně, když jdete, tak by bylo lepší si pořídit tréninkový rukavice MMA a to jsou 7-uncový, tohle to jsou 4, to jsou profi, vlastně zápasnický. Takže ty si nasadíme potom. Hnedka, co si umyl ksicht? Jo, až budeš vypadat zase jako normální člověk. A pak ke konci vlastně nám budou stačit klasický boxerský rukavice, 12 nebo 14, já tady mám proto vlastně připravený 12, který má... Takže jako se menší nebo co? No to bych neřekl, jako jsi takový vysekanější, že to je jako lepší. Máš štěstí.
pro tebe. Taková dobrá barva, víš, krásně. Otočil to pěkně jako. Já to umím otáčet dobře, dobře vždycky. A pak tě vlastně tím naučíme, jakým způsobem boxovat, jestli to dobře dopadne a nezraníš se. OK, tak jdeme si to pomalu od začátku celý projít. Těším se a nešetří mě. Nešetří mě, hnedka co si umyl ten ksicht. On vůbec neví, vole, co ho čeká. OK, takže teďka momentálně začneme s rozcvičkama a budou dvě. Jedna bude klasicky, kde budeme mít nějakou pohybovou aktivitu, nějaký psychomotorický trénink do toho, aby poznával svoje tělo. Pak budeme mít další typ rozcvičky a to bude na stylu gymnastiky, aby jsme se rozehřáli a pořádně protáhli do nějakých takedownů, do nějakého grapplingu a těchto věcí. Takhle to přesně bude jako kulturistické, jak to znáš. Takže tímhle s tím začneme, potom přejdeme na techniky MMA a ke konci si vlastně dáme celou tu rekapitulaci, jakým způsobem ti to šlo, jak to vypadalo a jestli to vůbec bylo funkční a jestli ten zápas konečně domluvíme. Ty to doufám, že se tam nedostaneme k tomu konci. OK, krásně jsi nám to vysvětlil, boží, a teď už pojď už mě rozsekat. Co jsi tam zanakopáš? Nic, to já jsem takhle normálně pořád. F pič. Tak jdeme. První věc, uděláme panákový nohy, běžkový ruce, vypadá to takhle. Potom, až řeknu hop, bude změna, budou běžkový nohy, panákový ruce. Až řeknu změna, půjdeme boxerský běh. Nepřeháníš to nějak? Ne, to jsou základní cvíky. Takže jdeme ne, jako to je moc věcí, co si pamatoval. Jo právě, takže začneme tím prvním, jo, panákový ruce, běžkový nohy. Tak jdeme, hop. Hodně důležitý základ, co vlastně je, aby se člověk naučil všeho správně, tak rotace kyčlema, protože to je velký problém u lidí, kteří vlastně začínají s MMA, že neznají svoje tělo a neumějí pohybovat rotací tou kyčlí, což tobě docela jde dobře. Můžeš? S problém. Super, to jsem moc rád. OK, tak jo. To by byla taková v krátkosti jenom rychlá rozcvička. Nebudu tě zdržovat něčím dalším, přejdeme hned na tu gymnastickou, která bude větší sranda, víc si to užiješ, myslím, že to tobě bude 100% daleko líp, takže se máš na co těšit. Co po tobě budu teďka chtít je, aby si udělal kolíbku. Začneš ze dřepu, jdu přes rameno, vyprosím se a přes hrudník se vrátí. Jo, ještě jednou, začínám třeba ve dřepu, jdu dozadu, přes rameno, hlava jde mi do strany, zvedám kyčle, vyprosím se a přes hrudník padám. Jedem. Počkej, dozadu, přes rameno, kyčle nahoru do vzduchu, a teď vole, jo, přes hrudník, přesně tak, vytáhni ty kyčle. Brnkačka. OK. A teď nevím, dáváš nějak special ruce? Jo, kde, než dostaneš, jenom uvolníš, vůbec si nic na rukama neděl. Takhle ne? Můžeš to u toho zkusit tatnou bicáku, vidíš, jak to bude vypadat. Vole, to bylo dobrý. A do čeho tady? Znova. Znova. Pojď pětkrát po sobě. Už jsme přijet ten tahák tamhle, jo? Máš tam nějak brzdí pěkně, protože mě zjistí, že se pěkně to, ale jako na kolena, ale pak jako taky stejně si ne, ty vlastně prohneš ty kyčle a jdeš jako přes stehna, ty se vůbec nesmíš kolenou skoro dotknout. To dělám blbě. Jak jdeš nahoru, ještě jednou ti to ukážu, pokud na mě co udělám nohama, jo, on se když se vysvětluje, když ti ukazuje. Jak jdu, tak pro ty nohy a teďka jdu vlastně přes stehna, jo, vůbec nedopadnu jako na kolena, jdu jenom přes stehna. No asi, já nevím, já to nemůžu popsat. Ukaž, víc propni ty nahoře kyčle, přesně tak, jo, přesně tak, zatím zadek a víc vyprs nahoru, a víc vyprs a kyčle nahoru, kyčle, tak, teď to bylo lepší. Tak jsem se asi urval pindu. Jinak normální běžný MMA prostě zápasníci všichni trénou na umělce, aby mu to nebylo jako blbý, že to prostě má těžší třeba. Super, a můžeme takhle až do bazénu. Tak pojď. Ukážeme. Ty jo, ještě není konec. Ne, ukážeme si. To jsem sedřenej, rozsekanej, ty jo. OK. Půjdeme přes koky přes hlavu. Začneme, zapíchneme hlavu do země, přeskočíme se nohama do špiček,
pravou ruku dáme pod sebe a vlastně čelo tlačíme do země a levou nohou se přecházíme zpátky do toho postoje. Na tý umělce vám můžu říct, že je to fakt mrda. Budu na ní trénovat častěji. Absolutně si to nepamatuju. Ale on má vlasy, mě to bolí víc. Let's go, jdem na to. Spider-Man fakci. Je to dobrý, ale potřeba bych. Je to dobrý, ale potřeba bych víc než 3 pokusy. OK. Asi. Dáme si rozcvičku. OK, tak na to serem a jdem dál. Na to nevadí. A na to, že to dělá poprvé, tak to vypadá fakt celkem super. To jako zase musím říct. Ale já se to vůbec super necítím. Ne? Jak vypadáš takový jako zamotaný. No. A víš, co vůbec děláš? No, tak jako. Jo. Ale vypadá to nějakým způsobem. Na poprvé, že to dělá vlastně poprvé v životě, tak to vypadá dobře. Ještě tě se zlomím, ty už to přeženu, ne? Vůbec, ono se uvolní záry. Hop. Hezky. A ještě jedno hop. A hop. Můžu si dát kratší malinko hlucu. Tak. Výborně, a koukej před sebe, nekoukej do mě. Hop. To je ono, ještě propně ruce víc. A ještě jedno. Super, to by stačí. Tohle je ve finále sporozum, je to obraná na takedown. A ti potom vysvětlím, proč se to dělá. No? OK. Ale prosím tě, než půjdeme dál, já jsem to úplně zapomněl, jak jsem byl rozhicovaný, víte, na ty masakry. A mohl bys se s nám představit trošku? Třeba, kdo seš, odkaď seš, jak dlouho děláš to, co děláš? Určitě. A tak dál? Tak vlastně, jmenuji se Dominik Lux, dělám vlastně, nebo v bojové scéně jsem nějakých 10-12 let, kde jsem začínal v Hanovan Gym Praha, kde jsem začínal s Thai boxem, potom jsem přecházel na MMA, na řecko-římský zápas, zkoušel jsem si zápasy v boxu a potom vlastně tyhle ty věci mě donutily k tomu si nějakým způsobem dodělat kurzy na MMA, protože jsem zjistil, že já budu daleko lepší trenér, než vlastně ve finále zápasník, rád předávám něco nového lidem a tedy. A postupem času se na mě stal vlastně trenér MMA, teď mám 2 tréninkové jednotky, kde trénuju vlastně v Anadžimu MMA, v Primadžimu MMA, do toho jsem si dodělal ještě další kurzy, kde jsem se stal kondičním a silovým trenérem, kde mám tréninky jakoby cross lekcí, je to na stylu crossfitu a kondičních a funkčních takových schopností. A do toho jsem ještě kondiční trenér amerických fotbalistů, takže se vlastně ve finále tyhle věci snažím nějakým způsobem kombinovat dohromady, ale všechno mi to dává jeden styl a to je vlastně pro MMA, jak způsobem zajímat se o tu kondiční a silovou přípravu a tak. No. A postupem času jsem se ještě vlastně stal nějaký během 5 let vlastně trenér rozhodčím MMA, kde vlastně jsem dostal teďka certifikovaný rozhodcovský kurz od UFC, kde vlastně v tom jsem už taky nějakých x let, kde vlastně to poznáš úplně z jiného pohledu, než že ti tam vlastně závodí tví zápasníci nebo tam závodíš sám. A vlastně uvidíš to z té jiné scény, kde musíš dávat fakt pozor na každého z nich, musíš znát jako techniky do detailů, kdy víš, kde přesně ukončit jakým způsobem zápas. Není to úplně jednoduchý, je tam obrovský na tebe psychický nátlak ze všech stran. A mě tyhle ty hrozně věci jako baví a všechno se to dá hezky skloubit dohromady, jak je to skrz tu kondičku, jak je to skrz vlastně tu techniku. A to jsou věci, které vlastně mě hrozně naplňují a teď vlastně postupem času se mi stalo tím, že to, co mě baví, se vlastně ve finále živím. Výborný. A rád do toho přináším takovou i tu psychologii, že to není jenom o toho jenom někoho zbít. Pecka. Tak snad dneska namotivujem nějakých dalších pár kluků nebo holek k pořádnému MMA makání, anebo hlavně prostě obecně čemukoliv, hlavně zvednout ten zadek. Hele, prosím tě, máš nějaký známější lidi pod sebou? Jseš trenér? Jo, přesně tak, trénuji určitě vlastně před X lety vlastně ke mně začínal vlastně chodit Patrik Rytmus vlastně Virbovský, který u mě začínal nějakým způsobem boxovat. Spojil jsem trénink Bena Christovala, kde vlastně začínali, že se dostal jako na to brazilský jiu-jitsu a začal v tom vlastně závodit, a je v tom skvěle, jako teďka funguje. Tak začínal tam u mě taky, vlastně u mě chodil na trénink a spojili jsme i takhle vlastně ten trénink s tím Rytmusem, bylo to fakt skvělý. A postupem času jsem se takhle dostával k známějším osobnostem, kterým jsem pomáhal nějakým způsobem do těch sportů, ale hlavně jakoby ten největší přínos je, když vlastně jsem spojil spolupráci s Carlosem Terminátorem Vemolou, který vlastně byl první Čech v UFC, kde vlastně se snažím mu vylepšovat nějakým způsobem techniku, kondiční přípravu do každého zápasu a každého zápasníka se snažím takhle připravovat. Byl jsem i vlastně v London Shoot Fighters si vyzkoušet, jaký to tam je tam dělat trenéra. Takže bylo to fakt paráda, že takováhle velká jako věc se vám naskytne, můžete téměř jet do zahraničí a někde působit tak z takhle malý země jako Čech,
jako trenér vlastně v takovýhle jako v takovýhle čemu je to obrovská jako motivace a zkušenost. Takže mezi těma známějšíma lidma jakoby jsem ve finále jakoby furt, ale já to beru furt, že to jsou lidi a rád předávám ty schopnosti, ať je to začátečník nebo ať je to profesionál, furt ke všem přistupu jakoby stejně. Ok, super. Takže po dnešním tréninku je můžu všechny vyzvat, jo? Já tě přihlásím rovnou do na UFC. Souhlas, tak jdem na to makat dál, pojďte. No. Budeme nástupy na takedowny, tentokrát takým způsobem jenom takovou chůzi, aby se zase do toho dostal. Jdu přes přední nohu, přešlápnu, teďka co je tahle noha vepředu, jdu zase dolů přes palec, prošlápnu a zase tělo dolů, jdu po těch nohách, zaberu tělem, ty šli do strany, hop, výjde. Hop, výjde. Hop, výjde. Hop, výjde. Prošlápně to kolo dopředu, tlaču dopředu, půjdu tlačky mi, půjdu dopředu, šláp celý tělo na kolo počkej, dopředu. Počkej, takhle? Přesně, a no mají pary na to kolo, pary na to kolo, tá, a tam to přetáhnu, vlastně přesně tak. Nic jiného, jenom rychle teda přetáhnout tu nohu dopředu. Vlastně... Ale tělo tlačíš dopředu, vem si, že jdeš po nohou, někomu po nohách. To je ono, ruce hezky jdou po těch nohách. Ty to furt děláš takzvaně jakoby kultury. Ještě bych si do toho mohl zatnout bica. To nedělám na schvál. Já vím, bez toho pódia. Začneme tady muset. Padáš na přední nohu, důležitý. Teďka zadní noha je vlastně zapřená za špičku, udělám takový oblouček a zase prošlápnu dopředu a jdu po těch nohách a zase hop a zase tělo dopředu, vyjde a zase hop a zase hop, tak to je ono, lepší. Hezky. Musím to ukázat na kameramanovi, protože potřebuješ to na někom vidět, bohužel to odsede on. Okay. To mi si dopostaje, to znamená špičku dopředu. Tak, já ti ukážu teďka, jakým způsobem půjdeš nástup na takedown, jak to vypadá. Přijdeš k tomu, že jdeš vlastně krok, příkrok, hlava jde ke přední noze, chytám ho pod koleníma jamkama, tady si to vlastně sepnu, zadní nohu přitáhnu, jeho si dozvednu do vzduchu, vemu si ho na záda a pak bych s ním šlehnul. On nebude teda padat, já s tebou nebudu šlehat, ale nějakým takovým způsobem to vypadá. Teď ti to ukážu rychle. Hele, takže zase, půjde krok, příkrok, půjdeš po předních nohách, hlava půjde za přední nohu, chytáme pod zadkem, háčkama, potom ti vysvětlím, co jsou háčky, jakým způsobem se to drží. A teďka koukej na to, jak to vypadá. Jdu hop, beru, hop. Ano, ano. Čeče. Máš tenhle ten protigár, ty musíš vlastně tou přední nohou sem a hlava jde sem. Takže krok příkrok, vlastně tak níž, vidíš mě pod koleníma jamkama. Jo. Tak, hlava jde co nejblíž k tělu, druhá noha bude dostupovat a zvedáš mě do vzduchu, hop. No počkej, jsi pak nějak se chytal, ne? Ne, zatím ne. A tak co, proč jsem měl takhle? Jo, přesně, to je ono. A co teďka jako? Začí, teď bys mě pak házel do strany. To ti potom vysvětlím, že to házení. Teďka jenom půjde o to, abys to dokázal dobře nabírat ten takedown, jo? Jo. Mám ti nějakou nohy s máčkem k sobě? Ne, stačí mi, když mi chytíš pod kolení jamky. A pak? Přesně, nadzvedneš mě nahoru. Hlava je důležitá. Hlava připnutá k tělu, abys mě tam měl. Jo, okay. Pak mě můžeš klidně pokládat do té strany. To znamená, tam, kde je hlava, tak tlačíš na to tělo vlastně. Jasně. Sem a nohama jdeš do strany. Takhle? Tak, přesně tak. A vlastně pokládáš. Já tě asi nebudu ty ochtěný. O, vidíš, na mě se uděláš. Tak, pojď. Přesně. A já ti ukážu teďka, ty pojď na mě takedown a já vám ukážu vlastně, jo, jasně, jak to vypadá. Asi jak tě položím, tak... Přesně, on, ty jdeš na mě, ten takedown, hop. A já udělám ten scroll. Jo, takhle. A on mi není schopný chytit ty nohy, rozumíš? Parchant jeden. Proto ty scrolly se dělají ve finále, okay. Jo. Takže já půjdu po tobě takedown a ty vlastně jenom po mně sjíždíš, jakoby že ty nohy házíš dozadu. Kam ti dám ruce, abych se ty vlastně nedali pusu, ty hodně. Vůbec, ty padáš tak, že vlastně jak já, ty mi jdeš po těch nohách, tak já těma rukama jdu na tebe. Oni jsou různý druhy sprawlu. Teďka si budeme ukazovat nějaký druh toho základního. Jo, takže stačí, když ty nohy hodíš dozadu a vlastně spadneš tím tělem jakým způsobem na mě. Ruce máš před sebou, a udělal jsi nějaký, a ty se jakoby opřeš o ty ramena a pak nohy uskočíš nebo? Je to stejný. Jako když já ti útočím na nohy, jako jsme tady trénovali teďka před chvilkou ten sprawl, tak jenom vlastně ruce jdou dolů a nohy se ustřelujou dozadu. Jo, jasně. Proto potřebuješ uvolnění ty záda, abys tam dokázal dát celý to těžiště. Okay. Ano? Tak pomalu. Tak
je stejný jak v tom? No, to je jedno. Čem? Já jsem už na videu to je až příští no. Video, ale dělal jsem jakoby parkour a tam, že si přeskakuješ bednu takovou, jakože přeskočíš po rukách a máš ty nohy mít jak supermanoj, chápeš? Aha. Že prostě tam musíš zakopneš, ty, jo. No, a já furt tak idiot, vole, tam. Pod sebe si je dalo. Tak to je stejný jak ta ryba, furt pod sebou někde. Přesně tak. OK. Takže jednou jdu po tobě a uděláš pro. Hop. Hej, on uvolníš ty nohy. A vydech, držíš, jo, ne? Jo. Co ti dělá vlastně ten problém, jak se tatneš, tak se nedokážeš tolik uvolnit. Zase rychání. Zase všechno. 90% vlastně co o čem je, tak je hlavně o tom dechání. A to dechání vám způsobuje to, že dokážete uvolnit správně tělo i ve správnou situaci, jako je třeba ten sprol. Já budu snad dávat nějaký známky koučům, ty vodo, za ty, co poradí i s decháním, protože přesně to i ten gym, ty vodo. A nějaký vás... skoky, výskoky, prostě říkal, vydechni, vole, a já, no, najednou to jde, ty vole. Vybušel, najednou to jde. Máš to stejně jako ve sportu, když jdeš dřep, kde vydechuješ? No, no. Jasně, no. Přesně tak, tady je to stejný, hodíš nohy dozadu, výdech. Je to vlastně, když si to představíš jako do svého sportu, co děláš, dá se to pojmout i jako k tomu MMA. Mm-hmm. Jo, jdu hluboký dřev, na, fuh, to samý, tady akorát je to víc výbušnější, že jak letějí nohy, dělá se nějaká aktivita, tak vlastně vydechneš. Jo. Takže je to to stejný. Jo, takže když si to zkusíš, bude to daleko intenzivnější a uvolněnější. Hop. No vidíš to. A ty jsi to hodil do peru, prdel. Já jsem letěl jak vlajka, vole. Vidíš to? A díky tomu, že jsi to udělal... Dechání, ty vado. Bomba. Co to způsobí? Pěkně. OK. To by byl vlastně teďka ta obrana, ten sprawl. To jsme si nějakým způsobem vyzkoušeli. Teď si zkusíme nějaký typy takedownů na mě. Ano? OK. Tak teď si ukážeme nějaký techniky dole na zemi, když vlastně už uděláš ten takedown, nebo někdo tobě spíš udělá takedown, ty skončíš třeba dole v gardu, tak si ukážeme základní techniky, jako je armbar a triangle, jakým způsobem se dá ten člověk dole i ze spoda dobře ukončit. Jdem okay. Na to. Takže. Počkej, nebo bude můžeme. To nějaký pohybový, nebo budeme na ne, místě? Ne, budeme na místě, to můžeme tak, točit. Tak pojď tady. Hele, já když mi dal takedown, tak skončím v tomhle. Ty jdeš na kolena vlastně mezi mě nohy, to už znáš z jiných pozic. Tak, teďka vlastně dáš mi jenom lokty sem, já ti ukážu tréninkový drill. Teďka, co vlastně se budeme učit pravou rukou, pokud půjdu na tuhle tu stranu, je, že jdu pod tvojí rukou, chytám tě vlastně za triceps, rukou jdu směrem za hlavu a teď levou nohu budu házet sem. Moje lopatky budou muset se rotovat sem, takže si můžu muset nadzvednout a hodit se. Takže to vypadá tak, že hop, kyčle jdou nahoru, chytám tě za nohu, teď tě vlastně pouštím a dělám ti páku na tu ruku. Cokoliv, ještě bych ti rád docela jednu věc poznamenal. Když půjdu páčit, tak se plácá. Neplácá se do země, plácá se do mě. Je to proto, abych ti tu ruku neutrh. Takže když tě to začne bolet, tak uděláš co? Tak, přesně tak, zaplácá. Protože mám pár takových inteligentů, který třeba plácají do země, ale on to neslyší a pak mu zlomí ruku. Ježiš, tak nemusíš zabírat, jako na video by to bylo dobrý, ale ty vole, abych chtěl přežít. A neuděláme to? ne. Tak pojď ještě jednou, ti to párkrát ukážu. No, jako to jsem prděl. Hele, okay. Takže jak jsem tady budu položený, chytíš za tricep, ruka za hlavu, kyčle do vzduchu, hodím se nahoru, výdech. Jasný. V jeho podání, jasný, opět. Nic těžký. Tak pojď. Aby si jel takovou posilovací věc na střed, dáš si tady jenom pár. Bude super bez toho tílka. Já jsem si mohl vzít tričko, ale jsem ty vole chtěl vypadat jako řádný. Já vím, že vypadáš dobře, vypadáš jako správně, jenom vypadáš, akorát ty kérky ti chybí, jak ty jsi říkal. Tak jsem si možná měl vzít to triko, ty vole. Ale lehneš si na zem, svednu nohy do pravý vůle, ruce dám před sebe a půjdu. Lopatky, prdel. Vidíš tu trávu pod tebou? Vidím. Ale jako ona je měkká, to bude dobrý. Pak.
ještě abych to jako připomenul, si ukazujeme věci víc z toho wrestlingu, grapplingu, protože pak ten konec tě vyzkouším nějakým způsobem odlapovat, vyzkoušíme si něco z toho stand-upu a tak. Především já, když začínám s klientama, tak první začínám vůbec s nima jakoby základ postoje, aby oni se naučili boxovat, aby vůbec věděli, co je přední direkt, zadní direkt, co je hák a tedy. Protože když neznají tohle z toho a učit je hned třeba wrestlovat nebo něco, tak je to pro ně hrozně komplikující, protože ten to MMA je hrozně všestranný komplexní sport, kde zapojuješ prostě prvky jakoby v wrestlingu, grapplingu, thaiboxu, kickboxu a těchhle z těch sportů. Takže vlastně potom pro tu hlavu je to obrovský nával, aby si dokázal vlastně vědět, co mám dělat. Jo, když neumím udělat direct, tak tě nebudu učit nástup na takedown a potom ještě nějaký hod, když vlastně ta hlava ti nedokáže přesně tak, nedokáže ti udělat tu aktivaci toho těla, že dokážeš udělat tuhle rotaci a tuhle rotaci to vrátit. Okay. Jo, takže to je důležité si zmínit. OK, teďka si dáme vlastně další typ nástupu na takedown. A to znamená, že teďka půjdeš přes přední nohu, ale teďka uděláme to stejně, jako si šel ty nástupy vlastně pravidelně přes to koleno, přes to přední, tak to bude stejně. Když přes přední koleno, nástup, Havel se pevně. Teďka zadní noha ale bude zakračovat za tuhle patu, ji budeš úplně zahazovat. Mezitím si dáme ještě takovou chůzi na trénink, aby si to natrénil. Tu nohu hodíš úplně volně takhle a tlačím vlastně do tebe. Umělá tráva, vole, je moje to záda. To jsem přesně viděl. Jenom k tomuhle ti ukážu takovou chůzi, která si trénu, aby se uvolnil vlastně ty kyčle a dokázal tam hodit nohu, je, že ty si dáš tuhle chůzi, že vlastně půjdeš volně nohu. Volně pustím nohu. To by šlo pana kameramanovi. Jenom takhle tam volně zahodíš nohu a se vyjde. Volně pojď tam zahoď. Sem? No a puste. A že když ten člověk jako to nezná, tak se tomu druhému nechce na tvál oblížit. U nás to děláme, tak naopak toho člověka chceš zabít. Aha. Já dělám si srandu. Nedělej to bez mosti, prosím vás, ještě to učíme takovým způsobem, že já se do toho snažím dát trochu té psychologie, že když si MMA teď je na scéně kvůli některým sportovcům a některým organizacím úplně na, jako fakt na špici, když to řeknu, srovnám to s fotbalem, s hokejem, tak je to u nás třetí nejsledovanější ve finále skoro sport, jo? Což i když tak roste stejně hrozně moc florbal, tak kdysi prostě říkali, že to dělá jenom bez mosti a tohle. A jestli to vezmete s logickou úvahou, že ty lidi musí znát tolik technik, jo? Musí znát tolik věcí, musí tam furt přemýšlet u toho, jakým způsobem toho člověka chci porazit. A i jako vlastně byl jeden z zápasníků McGregor, který ho asi znáš jako ze světa, tak do toho přinesl tu psychologii, jak ty zápasníky rozebrat psychicky. Ještě předtím, než přesně došli do toho zápasu, že dokázal tak rozhodit, že ta psychika dělá ve finále celý zápas. Jo? Takže nedělej to prosím vás bez mozci, dělej to většinou, snažíme se většinou, inteligentní lidi, ale samozřejmě najdeme, ale to najdeme v každém sportu, ať je to jakákoliv scéna, tak vždycky máte, je to prostě jenom o člověku. Jo? Takže to je důležité si říct, vždycky o tom trenérovi, hlavně jakým způsobem vás tomu učí. OK. Hele, ty vodou, můžu si sundat už tohle, potřebuji to vůbec? Ne, ty to nepotřebuješ celou dobu. To je super, ty vodou. Mám tam tři bazény, ale sluší zatím. To, sluší ti to, to je dobrý. Tři bazény tam mám zatím. Už jsem tam založil dvě civilizace, ale já to nepotřebuju. To nepotřebuju toho dobu. Odvodňovací kůra na lejtka, jo. Teď si ukážem něco ze stand-upu. Mám tady tuhle tu super věcičku, kterou já používám na takovou motoriku, jakým způsobem se dá pohybovat se do stran, abych se zaměřil na nějakou věc. To mi půjde. Snažil se do ní boxovat, tak to si myslím, že já... Ještě ti to půjde 100%. Tak si to jenom na čelo, vlastně stoupneš si do toho postoje a snažím se to rozboxovat. Jo, furt vlastně mířím na to, vracím si ruce lehce a furt boxu. Úplně si udělám pohyb do strany a zase boxu. Takže jedu, furt uvolněně, jenom ruce, snažím se trefovat ten balonek. Pokud mi to vyjde, tak si můžu udělat i takovýhle parádičky, že si pustím, zase si to najdu, zase si to lovím a furt to hledám, furt jdu v tom pohybu, bum, uhlyb, bum a zase furt. Když budu úplně tak super šikovný jako ty superhuman, tak můžeš si dát tohle koleno a znovu si to rozboxovat. A zase na úhyb a zase rozboxovat. Jo? Tak takhle to vypadá. Jo, jasně.
Bez problému. Čučte. Nehoupej s tím. A pojď, tak. Můj biceps, vole. Mezitím tady to superhrdina do toho bude boxovat a snažit se nezabít. Tak, já bych vám rád řekl, že vlastně tahle věc je docela těžká. A ještě když jste bez rukavic, tak ono o ty klouby se to vždycky odráží jinam a jako soustředit se na tu danou věc, ještě do ní boxovat, není úplná sranda pro lidi, kteří vlastně s tím začínají. Ale je to super trénink na nějakou reakci, pohyb a hlavně na to oko, na tu přesnost. Jo, ale tam má dobrý oči bez brýlí. Jo, já jsem... Vole, máš to! Našlo ti to o kousek líp, hele. Já si myslím, že ani moc ne, jako vypadáš u toho super. Myslím, že do nějakého berouska by tě vzali. Nevím, co to je, ale asi to bylo dobrý. Cirkus, tam mají asi legendární boxery, vole. To je cirkus, ty vole. Přesně, to říkám celou dobu, ne? Tak jo, zahoj to, začneme začátečníkama. Okay. Přední direkt, zadní direkt. Přesně, a když vlastně začínám tím předním, tak zase rotativ rotuje kyčele. Přesně, a hned jak vlastně stahuješ ten direkt, tak jde hned zadní, takže jdu. Raz, dva, vrátím. A teď půjdem krok dopředu, jo? Krok, příkrok, krok, příkrok. Ne, krok, příkrok, krok, příkrok. Vždycky to jde, když jdeš jakoby dopředu, i dozadu nebo do stran. Tak vždycky, když jdu dozadu, začínám zadní, když jdu doprava, začínám pravou, když jdu doleva, začínám levou. Furt si musím držet ten stejný postoj, jo? Aby když on půjde vlastně na mě ten takedown, abych to dokázal ubránit z jakýkoliv situace. Jo? Proto se snažíš furt držet ten široký postoj a mít tu stabilitu v těch nohách. Takže půjdeme teďka jenom. Přední, zadní, v rotaci, krok, příkrok. Pojdeš, přední, zadní, krok, příkrok. Přední, zadní, a zase, takhle. Rotace, pojď kyčle, vydechuj. Vrát krok, příkrok. Listen, little bitch, I be thugging. All of this dope, I be puffing. Nowadays can't tell me nothing. Drugs, I be running. If niggas want beef, then I'm busting. Money, I always be touching. Keep it 100. You really out here for nothing. You don't know shit about hustling. Get high off a packet, then still cost some funyuns. Then sip a OE, light a black and stay hunting. We after these dollars. All of this money and power. If you don't want that, use a coward. OG or sour, pushing the haze. I can't die, bro, fuck that minimum wage. Lil mama won't blaze. She pull up, she roll up, she light up, say yak, then she want me to pipe up. I fuck her life up. Nah, baby girl, I don't wife up. How I know that you ain't a trifle? Had me in a tight one. I might have to fight one. Young Mike Tyson, hit him with a nice one. Never going broke, bitch, that'll be some whole shit. Trap like the flow sick. Me and all the bros, which that don't make no sense. Never love a broke bitch. Lickin' like I'm coke rich, but I ain't. I did this off the dank, gotta move ranks. And a nigga eating good, bitch, I'm gaining weight. Lil' lame ass niggas in the game that hate. Homie, don't play that like Damon Wayne. Going fast on the strip in my own lane. Straight smacked off the gas, call it propane. Cold summer for y'all niggas getting no games. Burn mass, heard you out here smoking low grade. I like the OG and then I sip OJ. Niggas know me cause I'm in the dope game. Takže, ještě jednou projdeme. Tak, jdeš na bok, jdeš ke mně na bok. Tak, hezky, ty tu nohu potáhni pode mnou a zár do toho spíš super, zkusím je prst. Přišel nahoru a teď se způsobem stejným brať. Na bok a ruku. Tak, a nechytáme to. Yes, to je ono. Super. Malý detail, ale ještě máme to. Tím bych to ukončil. Jo? Ale by to mohlo být dobrý. No, tak to bylo asi lidi pro dnešek všechno teda. Já si myslím, že asi spoustu bychom ještě mohli věcí v rámci v těle těch věcech pokračovat. Určitě, asi do nekonečna. To bychom ještě měli tam. Takže dlouho. Lidi, pokud se vám dnešní videjko líbilo, chtěli byste ještě vidět více trpění Aleše, třeba bych přijel za Dominikem do Prahy a vyzkoušeli jsme nějaký další fintičky. Přímo v kleci. Jo, jasně, mámě by mě roztřískal tlamu v kleci. A, tak prostě tam pošlete like, pište do komentářů, rád si je všechny přečtu. Dominika určitě můžete sledovat na Instagramu asi. Přesně tak, Dominik Klouk. Tak, já to tam prdnu do komentářů. No a to by fakt bylo všechno. A ti ještě jednou hrozně moc děkuju. Já ti děkuju moc. Jsem sedřený jako prase z ty trávy, přesně jak jsem si to představoval. No a jak říkám, doufám, že se videjko bude líbit a doufám, že se třeba ještě někdy uvidíme. Určitě budu rád a i přes to, co jsi tady všechno dělal, tak si myslím, že na začátek úplně skvělý a i pro vás motivace. Opravdu, nebyl jsem úplně trapný, já jsem ne, se tak cítil. Jako přísám Bůh, že já bych ti to řekl na rovinu, ale je vidět, že už máš více sportama zkušenosti, tím pádem znáš víc to svoje tělo a jak se tím sám živíš, tak je vidět, že prostě nějaký potenciál v tom je. To nebudu říkat, že vůbec ne. Vůbec ne, jako, no dobrý. Hej, děkuju. Kdybyste chtěli třeba náhodou, přijímáš nějaký nový lidi třeba jo, na tréninky? Určitě, jakoby na soukromý lekce, 100% tam mi stačí jakoby dát vědět, ale to už to se pak nějakým způsobem domluvíme. Jasně. A nebo potom samozřejmě veřejný lekce. OK, přes Instač, můžete se Dominikovi ozvat. Opravdu, mám dost. A vlastně jdem ještě cvičit, ježišmarja. Yes. Jdem ještě cvičit, takže tohle videjko si taky rozhodně nenechte ujít. Mějte se, čau. Taky, čau. Paráda.